Katy, jaký krém si mám koupit? Katy, stačí mi na péči o pleť krém? Katy, nebaví mě pečovat o pleť, ale něco málo by to chtělo. Přesně takové a podobné otázky mi kladete každý týden. A já vždy odpověděla, ne, krém nestačí. Ale tentokrát říkám, ano, stačí. Pojďte se podívat, jaké krémy to jsou. Ahoj, já vás moc zdravím u nového videa. Pondělky jsem zasvětila, jak jste si mohli všimnout, kosmetice, péči o pleť a bude to tak i nadále. A dneska vám chci ukázat krémy, které pro péči o pleť stačí bez použití séra, ale také vám chci ukázat speciální metodu ošetřování pleti a to je cycling metod, tedy cyklické ošetřování pleti. Já jsem vždycky říkala, krém nestačí. Musíte mít i séra, protože séra pronikají hluboko do pleti, ale krémy ošetřují jenom povrch pleti. Proto nestačí používat jenom krémy. Můj názor se změnil od doby, kdy delší dobu používám Fusion a Exception krémy. Já už jsem vám je několikrát ukazovala a víte, že už mám několik balení, který jsem vypotřebovala. A za tu dobu, co je používám, jsem si osvojila pár zkušeností s těmito krémy a dnes můžu říct, ano, stačí používat na péči o pleť pouze krém. Ale nemám zkušenosti s jinými krémy, o kterých bych to takto mohla říct, přestože víte, že já zkouším obrovské množství kosmetiky, spoustu značek, tak doteď jsem nenašla krém, který by stačil jen sám pro tu péči. Pouze Fusion a Exception. Proč? Důvod je jednoduchý, je tam hodně moc účinných látek. Fusion a Exception je značka, která nepoužívá ve svých recepturách hodně látek, jako tomu často bývá třeba u korejské kosmetiky nebo u kosmetiky, která je vysoko v ceně, že tam dají spoustu materiálů účinných, ale čím víc účinných materiálů v té doze je, tím menší množství té účinné látky tam je. Chápete? Prostě je tam menší potence. Menší procento těch látek, protože prostě to má jenom 50 ml nebo 30 ml, musí se to tam všechno vejít, a takže musí dát menší množství těch látek. Čím menší množství té účinné látky je, tak může být sebeúčinnější, ale čím menší množství je, tak tím méně to působí. To znamená, že není výhra, pokud si pořídíte krém, který je od zhora dolů nabušený spoustou látek. Naopak výhrou je, pokud si pořídíte krém, nebo sérum, nebo masku, to je jedno, zkrátka kosmetický přípravek, který nemá ten výčet látek v inci tak velký, stačí takový, ale ty látky účinné, které tam jsou ve vysoké potenci. Tím pádem to tam jde. A takhle to je právě u Fusion a Exception. A tyhle ty značky nepoužívají spoustu látek, jak jsem říkala, používají jen pár účinných látek, které navzájem jsou provázané, ale díky tomu, že jich je pár, tak jsou tam ve vysoké potenci, ve vysokém procentuálním zastoupení a tím pádem vidíte účinek na pleti. No a vy si vyberete to složení, které přesně odpovídá potřebám vaší pleti aktuálně. Velice důležité je měnit péči o pleť sezóně, protože jiné látky potřebuje vaše pleť na podzim, jiné v zimě, jiné na jaře, jiné v létě. Pravda je, že to můžeme zjednodušit na dvě období, a to je jaro-léto, s tím, že přidáte v létě ještě něco navíc, a podzim-zima, s tím, že přidáte v zimě zase ještě něco navíc. Pojďme se podívat teda na krémy, které mám vyzkoušené já. Jeden chybí, protože jsem ho dala mamce, to je ice cream, takový zmrzlinkový. O tom vám teda řeknu hnedka na začátku. Ice cream liftu jsem se vzdala, ačkoliv se mi teda moc nechtěla, protože to je krém, který mám velmi ráda, říkala jsem vám o něm. Ice cream lift je takový lehce chladivý, je velice příjemný na noc, po celém dni, kdy máte pleť unavenou a celkově vy jste unavené, tak dá takovou svěžest, ale co hlavně, on má speciální texturu. Ta textura je taková zmrzlinová, ona na té pleti taje a dodává jí obrovské množství živin. Je krásně výživný, není vhodný pro mastnou pleť, pro smíšenou tak, pouze na noc, ale je úžasný pro vás, které máte dehydratovanou pleť a velmi suchou pleť. Moje mamka má intenzivně dehydratovanou pleť, takže pro ní je naprosto skvělý na noc, ale pokud máte opravdu hodně suchou pleť, tak si ho budete užívat i na den. Krém má v sobě vysokou koncentraci peptidů, kmenových buněk a také růstový faktor, celkově tedy působí proti ochabnutí pleti na vrásky a dokáže ji prostě tak hezky napumpovat a dát jí vláčnost a takovej plump. Další krém, který jsem vyzkoušela od Exception, je tady ten Hydration Sparkle. To je velice jemný, lehký hydratační krém,
který já používám na den, a nebo jako proložení při cycling metodě, kterou vám vysvětlím o chvíli později. Tady ten vysoce hydratační krém obsahuje kyselinu mléčnou a laktát sodný. Podporuje buněčnou obnovu a maximální hydrataci pleti. Zabraňuje transepidermální ztrátě vody a dává opravdu příjemný komfort na pleti. Kyselina mléčná vlastně lehce exfoliuje pokožku, pomáhá odstraňovat odumřelé buňky na povrchu pleti a rozpouští vazby, které ji drží pohromadě. Urychluje také výměnu buněčnou a stimuluje obnovu pokožky. Tohle ale všechno se děje velice jemně, protože je tam speciální formule, která uvolňuje ty kapky kyseliny mléčné postupně do té pleti. Není to tedy bum, šup do pleti a nezaznamenáte tím pádem podráždění pleti. Je velice lehký, nepálí a myslím si, že ho snesete i vy, které máte citlivější pleť. A tohle... hudbu fanfáry, protože tohle je můj nejoblíbenější krém od Fusion a je to Mezolift Cream. A tady ten krém už mám třetí dózu a čtvrtou mám ještě zabalenou a jako až mi dojde tenhle, protože já ho fakt zbožňuju. Používám ho pouze na večer, on obsahuje také růstový kmenový buňky, a co hlavně, on obsahuje to, co se dává do mezoterapii a dermálních výplní. Jasně, že to nemůže fungovat tak jako dermální výplně nebo mezoterapie, protože to tam není vpíchnutý dovnitř, ale funguje naprosto skvěle. Já jsem si vyzkoušela právě s těmi krémy péči bez ser, protože já miluju séra a miluju fázovou péči o pleť a miluju prostě toho tam plácat kvanta, je to prostě moje vášeň. Tak já séra používám samozřejmě dál. Ale když jsem zařadila krémy od Fusion a Exception, tak mě překvapilo, že ty rutiny mají ještě lepší výsledky. Došlo mi, že je to teda těmi krémy. Vysadila jsem na čas séra přesně na 3 týdny a používala jsem pouze krémy, abych viděla, jak to teda bude fungovat bez ser, bez dalších jiných teda aktivních látek. Fungovalo to skvěle. Pleť mi nepadala dolů zpátky, protože když používáte kvalitní kosmetiku, tak sice si tu pleť krásně vypěstujete, zpomalíte stárnutí a dejme tomu ta pleť jde trochu nahoru, ty kontury se zvednou, vrásky se zjemní, ale přestanete-li používat, tak to zase samozřejmě půjde všechno dál, protože prostě stárneme dál. Takhle to je. Když se přestaneme čistit zuby, tak se taky začnou kazit, že jo? Tam neexistuje jako nějaká metoda jednoho použití, které je už na furt. Stejně tak je to u krému. Pomocí krému účinných látek oddalujeme stárnutí, zlepšujeme kvalitu pleti, prohlubujeme hydrataci a spoustu dalších věcí. Nicméně musíme to dělat kontinuálně, neustále, pravidelně, disciplinovaně. Tak to je asi jediná disciplinovaná záležitost, kterou já mám ve svém životním stylu. Používání kosmetiky. A tady ten Mezolift budete zbožňovat úplně všechny. Nevím, jak na tom budete vy s mastnou pletí, ale tuším, že Jitka z kosmetických typů říkala, že ji vyhovuje, přestože je majitelka mastné pleti. Budu moc ráda je to, když nám tady napíšeš dolů do komentáře pod video, které krémy od Fusion a Exception ti vyhovují na tvoji mastnou pleť. Ona jich má vyzkoušeno několik. Tak a já teda půjdu na tento. Mezolift Cream je takový lehčí, není úplně tak hutný. Hutnější je Mezo Repair Cream, pokud potřebujete něco hutnějšího. Tady ten krém tedy obsahuje složky získané z mezoterapie a dermálních výplní a funguje na ochabující pleť. Dalšími aktivními látkami je tam zesíťovaná kyselina hyaluronová, omlazující komplex s 5 růstovými faktory, kyselina listová a acetylglutamin. Používat tento krém tedy můžete na nos, tak jak to dělám já. Pokud máte pleť suší, tak ho můžete používat klidně i na den. Nejoblíbenější krém na den je Ceramic Moisturizer. Vypoužívala jsem už dvě dozy a mám zase schovanou ještě třetí, budu pokračovat v tom dál, nehodlám měnit, protože tohle je denní krém, který mi poskytuje přesně to, co já chci. Ochranu, ceramidy, nezapomeňte na ceramidy ve vaší péči, uvidíte, jak hodně práce pro vaši pleť udělají. Já používám na den, jo, protože prostě na noc chci nějaký silný lifting, něco, co bude fungovat na kontury. Přes den mi jde především o ochranu pleti, hydrataci a ty ceramidy, které vám vlastně pomáhají obnovovat bariéru pleti a dělají tím pádem tu bariéru pleti takovou hutnější. Ta pleť je taková pevnější, hustější, dá se říct. A je to opravdu úžasný. Úžasný krém, který teda ale dává glow. Ne asi každé z vás to bude vyhovovat právě kvůli tomu glow efektu. A kdo máte třeba smíšenou pleť nebo mastnější, bych to nedoporučovala. Tam bych vám asi na den doporučila právě ten tady, ten Hydration Sparkle
od Exception. A jinak se tam ještě můžete podívat, je tam krémů spoustu jiných, který já jsem nevyzkoušela ještě. Tady ten ceramidový krém já vám doporučuji, pokud máte smíšenou pleť, použít tak, jak to dělám já. Aplikuji, ani se nebojím třeba větší vrstvy a nechám ho působit 10 až 15 minut, mezi tím prostě třeba snídám, něco dělám a potom kosmetickými ubrousky odsaju veškerý přebytek, který se do pleti nevsákl. A pak teprve jdu nanášet make-up. Třeba dneska mám lehce matující, mám Lancôme ten Ultra Wear a nemám přes něj pudr a mám pod ním právě tady ten krém. Možná tam mám lehké glow, ale o to jde. Lehký glow je vždycky dobrý, protože dělá pleť zdravější na pohled. Pojďme se podívat na poslední dva krémy, které já jsem vyzkoušela a používám je právě teď, je mám v péči a je to ta Cycling Method. Co je Cycling Method? Cycling Method je střídání krému za nějakým účelem. Je to prostě takovéhle kolečko, které provádíte pomocí aplikace krému anebo sér a díky tomu přijde ten požadovaný výsledek. Tady k tomu slouží Caviar Activator a Caviar Repair. Caviar Activator je obnovující krém, který v sobě má kyselinu laktobionovou, tranexamovou a kaviárový extrakt ve vysoké koncentraci. Máme tam tedy PHA kyselinku a je to proto, aby se zabránilo zarudnutí nebo také zánětlivým procesům v pleti. Oni udělali klinickou studii, kde zjistili po 3 týdnech léčby, že nedochází k žádnému zarudnutí ani právě zánětu. Ta kyselina laktobionová naopak zlepšuje texturu pokožky a redukuje vrásky a kyselina tranexamová snižuje problémy s pigmentací. Máme tam výtažek z kaviáru Sevruga, ten je navržen tak, aby přinesl produktům samozřejmě ten pocit luxusu, ale je o tomto kaviáru známo, že obsahuje omega-3 mastné kyseliny B12 a B2 a působí jako přírodní antioxidant, má protizánětlivý účinky, celkově revitalizační. Kaviár Activator nám tedy pomáhá odstranit odumřelé buňky z pleti, zesvětluje tu pleť, to znamená, že sjednocuje tón pleti, pomáhá také s těmi hnědými skvrnami, s pigmentovými skvrnami, ale i s vrázkami a zpevňuje tu pleť. Pak tu máme Caviar Repair. Ten zas má v sobě retinol. Je to velmi silně regenerační krém, který obsahuje kaviárový extrakt Sevruga. Je tam opravný komplex s ATP a aminokyselinami. Máme tam ten retinol a vitamin E. Je mi jasné, že některým z vás při slově retinol vyjela tykadla, protože je mnoho žen, které se retinolu bojí. Já to naprosto chápu, retinol je potřeba používat opatrně, ale tady se nemusíte bát. Jak jsem říkala, je to silně regenerační a opravný krém. A ten se právě používá v rámci cycling metody. Pro cycling metodu potřebujete tyto dva krémy. Je to aktivátor a repair. To znamená, pleť aktivujeme, opravujeme, aktivujeme, opravujeme, aktivujeme, opravujeme a tak to stále dokola. 3 dny aplikujete aktivátor pouze večer a 3 dny aplikujete repair pouze večer. Cycling metoda se používá tedy pouze večer, nikdy ne na den naopak budete potřebovat ochranu. Ale ještě jednou zopakuji, 3 dny budete používat na noc pouze aktivátor, a poté 3 dny budete na noc aplikovat pouze repair. Zbývá vám 1 den. V tomto jednom dni vám doporučuji používat některý z hydratačních krémů. Může to být Hydration Sparkle, který používám já. Takže 3 dny používám aktivátor, potom 3 dny repair a 7. den dávám Hydration Sparkle. Předtím jsem používala ten Ice Lift, který mi vyhovoval ještě víc, protože je právě krásně hydratační. Můžete tedy použít jakýkoliv, třeba i silněji hydratační krém, který potřebujete, silněji výživný. A také aplikujte v tom dni určitě masky. Tak, tohle je teda cycling metoda. Při cycling metodě, díky tomu, že pleť neustále obnovujeme a opravujeme, obnovujeme, opravujeme, tak určitě na den potřebujeme SPF-ko. K tomu já vám doporučím tedy ten All Day Shield. Je to jeden z nejoblíbenějších krémů s SPF-kem, které jsem kdy doporučila, většinou vždycky vykoupíte sklad. A tady ten krém je velice příjemný, protože je lehký a hlavně nedělá tu bílou texturu na pleti, nezanechává mastný film, je příjemný i pro ženy, které mají mastnější pleť, krásně se střebává. Opět můžete udělat ten ubrouskový proces, že aplikujete na pleť, necháte 10 až 15 minut zavadnout na pleti a zbytek odsejete do ubrousku. Není to jen tak SPF-kový krém, tady ten obsahuje SPF 50, tedy navíc tam je kyselina ferulová a vitamin E.
A máme tam Heliogard 365 a Mycosporin, to je podobné aminokyselině, UVA, screeningová směs, extrahovaná z mořských řas, která chrání pokožku před fotostárnutím. Ta ochrana, jak jste slyšeli, 50 je opravdu vysoká, přesto ten krém si zachovává určitou svěžest a lehkost. Já doporučuji tento krém používat na opalování i v průběhu léta. Nepoužívejte ten, co máte na tělo, ale aplikujte tento a v průběhu vlastně toho opalování nebo v průběhu toho dne, který trávíte na sluníčku u vody, a tak si třeba očistěte pleť nějakými micelárními ubrousky, přestože já micelární vody a tyhle ubrousky úplně nedoporučuju, tak ale tady to má určitě svoji výhodu, protože nemáte puding na té pleti, ale v průběhu dne to očistíte z té pleti a uděláte nový nános. Nedělejte to, že pořád aplikujete další a další vrstvu, protože se potíte a jsou tam nějaké čistoty, které nalétají na tu pleť a vy to tam pěkně všechno upcháváte ještě do těch porů. Takže vždycky před nanesením, opětovním nanesením SPF na pleť, nejdřív pleť očistěte micelárním ubrouskem a potom aplikujte novou vrstvu. Tady ten All Day Shield je super, je tam samozřejmě i v sérové variantě, pokud byste chtěli ještě něco lehčího. Takže tohle je ode mě pro dnešek, co se týče krému. Já budu velmi ráda, když nejen Jitka, ale i vy ostatní přispějete do komentářů a napíšete, jestli jste vyzkoušeli některý z krémů Fusion nebo Exception a který z nich to byl a jak moc vám vyhovuje nebo nevyhovuje. Děkuju vám, vy jste viděli, že máte slevu 15% s kódem KATY15, určitě ji využijte a já se na vás budu těšit zase příště. Ahoj!